Asociace leteckých výrobců České republiky slaví v roce 2016 20 let od svého založení. Ve svých řadách dlouhodobě sdružuje několik desítek členů, od finálních dodavatelů letadel a komplexních systémů, přes výrobce letadlových agregátů a zařízení, až po malé specializované podniky. Asociace leteckých výrobců je ve skvělé formě. Jsme respektovaným sdružením firm, které se angažují v letectví a nově v kosmonautice. Máme v současné době 39 členů a neustále se rozšiřujeme. A naše portfolio činností vlastně zasahuje veškeré činnosti kolem letadel. To znamená, zastupujeme společnosti, které se zabývají výzkumem, vývojem pro leteckou techniku. Máme tam školy, máme tam pracoviště, které se věnují údržbě a opravám letadel. Máme řízení letového provozu, čili všechno, co souvisí s letectvím, je naší asociaci zastupováno. Hlavními posláními a úkoly Asociace leteckých výrobců jsou reprezentovat a koordinovat, analyzovat a hájit zájmy svých členů, propagovat a vzdělávat. Česká republika patří mezi nejvýznamnější evropské hráče leteckého průmyslu. Je to i díky bohaté, téměř stoleté historii tohoto odvětví na našem území. První firma, která u nás vznikla, začala se zabývat letadly legálně. Jako firma, jako továrna, to byl Letov, tedy vojenská továrna na letadla. V lednu roku 1919 soukromý kapitál založil továrnu Aero. V létě 1919 vznikla další firma a to byla továrna Avia. To byly továrny, které přišly s vlastním leteckým vývojem, s vlastní výrobou. No a záhy na začátku 20. let už tady stálo československé vojenské letectvo, protože o něj v té době především šlo, a mělo vlastní letadla, vlastní vývoj. A stáli jsme na světové úrovni. Ještě do druhé světové války se letectvím začaly zabývat i další firmy, například Praga. Firma Mráz, kterou známe jako poválečný Orličan, a v této době vznikla také značka Zlín. Obrovský rozvoj letecké výroby přineslo přirozeně období druhé světové války. To, že Němci umisťovali leteckou výrobu, především tedy do protektorátu Čechy a Morava a do Francie, samozřejmě souvisí s tím, že tady už ten průmysl byl. Faktem je, že pořád základ pokroku technologického spočíval silně na našich lidech a odbornících. Po válce nebyly tak velké výrobní kapacity zapotřebí. Došlo k redukci, ale i k novému zaměření. Produkce letadel tak stále čítala 400 i více letadel ročně. Ve sportovních letadlech jsme byli od začátku, od toho 46. a 47. roku na světové špičce. Po dlouhých jednáních se Sovětským svazem jsme dostali licenci letounu MiG-15. To byl obrovský technologický pokrok. No a posléze jsme vyráběli i další letadla, některá v licenci, ale rychle jsme se pustili do vlastního vývoje. Licenční výroba letounů MiG-15 nasměrovala část leteckého průmyslu do oblasti cvičných proudových letadel, na které se specializuje dodnes. Další oblastí využití kapacit byla malá i větší dopravní letadla. Za zmínku stojí výroba vylepšené verze letounu Ilyushin 14 nebo výroba legendární řady Aerovek a Morav. Vyvrchol vznikem letounu L410, který je vlastně v nových verzích vyráběn dosud a má i další pokračování do budoucna. Na sklonku 80. let letecký průmysl zaměstnával asi 50 000 osob, což je nezanedbatelný. Po listopadu 1989 se dostal československý letecký průmysl do velkých problémů.
Východoevropské trhy se rozpadly a krizi zažíval i trh západoevropský. Ty léta 90. byly strašně komplikovaný, protože nikdo nic nenakupoval. V Konovicích stály hotový 410, bylo jich tam, myslím, mezi 25 a 30, ještě se sovětskýma vlajkama a nebyl o ně zájem. A stejná situace byla v aerovodochody. To byla situace, která byla nejhorší, protože jsme se báli odlivu zaměstnanců, protože chyběly nám hotové peníze. Bojovali jsme vlastně den ze dne, aby jsme přežívali. To vedlo k tomu, že pan Marek Petrů nás obešel, asi 14 ředitelů, a udělali jsme takový první sezení. Já jsem v Kanadě byl členem asociace výrobců kanadských a tak jsem přišel s myšlenkou založit tady něco obdobného, aby jsme měli takovou prodlouženou ruku mluvit s vládníma činitelema, který by mohli tuto situaci napravit a popřípadě jenom pomoct. Těch předností bylo hned několik. Že? V té době to bylo především to, že to byl partner pro státní orgány. Také to, že jsme společně řešili výměny materiálů, které přestaly fungovat. Poldy Kladno přestalo dodávat speciální ocely. Po dvou letech příprav byla Asociace leteckých výrobců založena oficiálně. Stalo se tak 3. července 1996. Začali jsme jednat opravdu s vládou, s ministerstvem průmyslu, s ministerstvem národní obrany, ale nikdo neměl ze začátku zájem pomáhat. Dostávali jsme odpovědi, jako já jsem dostal od tehdejšího ministra financí, pana Klause, že kdyby pomohl nám, jako výrobcům leteckým, že by musel pomáhat i družstevníkům nebo zemědělcům. Já jsem mu na to odpověděl, víte, když zemědělec nezasadí semínka, tak pořád mu zůstává ta země, která něco může vyprodukovat. Když my nenaplníme ty firmy objednávkama nebo něčím, tak ty firmy zaniknou, protože ty lidi si najdou práci někde jinde, a už nikdy nedáte dohromady leteckou firmu. Začali jsme také lákat další členy a říkali jsme, chlapci, pojďte k nám, budeme silní, stát nám určitě nějak přispěje na ty věci, které teď nic nesou, ale které potřebujeme pro vývoj. A ono to tak skutečně potom dopadlo, že jsme v roce 96 už dostali od státu první dotace na třeba aerodynamické tunely, které jsme potřebovali a tak dále a tak dále. My jsme tenkrát ještě v té době zkoušeli letadla, takže jsme lítali třeba L410, takže se tam vešlo 19 specialistů a teď jsme objeli všechny vlastně instituce, které byly rozhodující pro to, aby jsme se do toho evropského dění zapojili. A během těch 3 let jsme trošku i získali na sebe důvěře, protože jsme zjistili, že naše metodika, naše šikovnost, naše způsoby, jak vyrábíme, naše myšlení, že se nemáme za co stydět. Přišel první velký evropský projekt. V souladu s českou tradicí, vyplňující mezeru na trhu. Na efektivní navrhování malých dopravních letadel. Ten projekt se nazval Cezar. Všichni tomu rozuměli a z 30 projektů, nebo kolik jich bylo integrovaných, skončil na 2. místě. Naše společnosti se dneska integrují kolem 3 významných projektů. Je to letoun L410 NG společnosti Aircraft Industries, který je v závěrečné certifikační fázi. Je to letoun EV55 společnosti Vector, který je taktéž v závěrečné certifikační fázi. A je to projekt ESPOZA první brněnské strojírny Velká Bíteš, který je zaměřen na malé letecké motory. My jsme tenkrát udělali poměrně rozsáhlou marketingovou studii, která odhalila 2 velké díry na trhu menších letadel. Bylo jasné, že to bude letadlo ne velké. A to byly malé amfibie, kde od konce 60. let, kdy Grumman přestal s výrobou svých letadel, se neudálo prakticky nic. A potom to byly takzvané letouny třídy cabin class. V roce 2005 začaly první konstrukční a vývojové práce, na kterých už se podílelo konsorcium 19 firem, sdružených v Asociaci leteckých výrobců. Drak a integraci komponent měla na starosti firma Evector.
Projekt spolufinancovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu. V roce 2016 je vývoj EV-55 před dokončením. Úspěšně probíhá řada zkoušek, jak je vyžadují evropské předpisy. Hlavním nosným programem Aircraft Industry v současné době je letoun L410. Tento letoun měl první vzlet v roce 1969. Od té doby bylo vyrobeno více než 1000 kusů těchto letounů, samozřejmě v různých modifikacích. V roce 2010 byla zahájena komplexní modernizace v projektu Mosta, podpořeném Ministerstvem průmyslu a obchodu, na kterém se podílí 13 spoluřešitelů, včetně univerzit a zkušebních ústavů. Výsledkem je L410NG. Je to obrovský kompromis mezi jednotlivými obory, jako je aerodynamický obor, jako je pevnostní, únavářský. A nejdůležitější právě při tom návrhu letounu a ty dobré letounu jsou takové, kde se podaří najít optimum všech těchto vlastností. To znamená, člověk, který nemá tady tyto velké zkušenosti a nedokáží ten optimum najít, tak dokáže navrhnout letoun, ale není to většinou ten nejlepší letoun, protože převáží některá stránka tady z těchto oblastí a ty ostatní jsou potom handicapovány a je to na tom letounu vidět. Jedním cílem teda bylo vytvořit ten most mezi tedy západní a východní Evropou a druhým cílem bylo vlastně instalace našich motorů plus motorů Ivčenko Progress, co jsou ukrajinské motory, která byla taková, řekněme, ta vyšší výkonová kategorie, tak bylo vlastně tyto motory instalovat do určitých typů letounů. Takže dnes můžu už s jistotou víceméně říct, že se podařilo instalovat i naše turbo vrtulové motory do dvou polských letounů a dva turbohřídelové motory do jednoho vrtulníku italského a jednoho vrtulníku v Belgii. Takže mohu konstatovat, že i za celkově prostě za český letecký průmysl, že projekt, vlastně to evropský konzorciální projekt ESPOZA, opravdu dopadl velice úspěšně. Zodpovědnost za kvalitu výroby a bezpečnost provozu ultralehkých a lehkých sportovních letadel nese Letecká amatérská asociace. V podstatě spravujeme téměř 20 výrobců hotových ultralehkých a lehkých sportovních letadel. Máme 6 výrobců paraglidů a 6 výrobců příslušenství pro paraglidy. Takže tato oblast vlastně představuje téměř 1500 zaměstnanců. Dneska tady ti naši malí výrobci vyrábí 90% veškeré výroby hotových letadel v České republice. Pro představu je to něco kolem 250 letadel. Asociace ve spolupráci s ALV vlastně dělá katalog Czech Aviation, který každý rok prezentuje celý český letecký průmysl a rozhodně není mnoho zemí na světě, pokud vůbec jsou, které by byly schopny dát dohromady takový katalog. Ne muzeálních kusů, ale letadel, které se v zásadě v tom daném okamžiku vyrábí a ročně nám pořád přibývají 2-3 nové typy ultralehkých letadel. Němci mají auta, Švýcaři mají hodinky a Češi mají letadla. Proč to tak je, nikdo neví, ale je to tak. K letectví patří i technici, starající se o údržbu letadel. Musím říct, že když máme porovnání vlastně s konkurencí a máme i zpětnou vazbu zákazníků, takže velmi si cení těch českých zlatých ručiček. Asociace leteckých výrobců České republiky je evropsky respektovanou organizací. Pro udržení pozice českého leteckého průmyslu v Evropě je zcela zásadní jeho aktivní zapojení do obřího programu Clean Sky. Clean Sky je joint undertaking, to znamená, je to jakýsi projekt, který vznikl dohodou mezi velkými evropskými leteckými společnostmi a Evropskou komisí. Je to vlastně největší finanční balík Evropské unie, který směřuje do letectví a je řízen průmyslem. Evropské společnosti nevidí potenciál českého leteckého průmyslu a my bychom rádi prostřednictvím projektu Clean Sky umožnili těmto společnostem získat jiný náhled na náš letecký průmysl a využít tak jeho potenciál. Nyní si pomýšlíme na trošku větší letouny, řekněme 40 až 50 cestujících a jsme si jisti, že naše hlavy jsou schopny ho vymyslet a naše ruce jsou schopné ho vyrobit.